Ale malečko, někdo u mě. Tam keři možná, nevím. Ne. Na zim nejdu, při mě. Kváci. A zar. Jo. Dead. Better this I was někde. Ne, dead. 32. Dead. Oba dva. To jsem vůbec neviděl. What the fuck was this? Malečko, oh my god, natáhne, tyve. No nic, no serpent, no, tak... Nemo si počkat venku, nebo máš vrok snu? Mám, no, ale nevím, co mají. Mám někdo fan, no. Ok. Zkusím jenom... poškátit trošku. Odbory? Nichuje, ty žosky. Zmizelo. Zmizeli, sorry. Tak. Nahoře, nahoře. Aha. Máš ty silence zase. Vyžeň ho, vyžeň ho. On zkošel dozadu. Aha, že tak. Aha. Vrok mi to nekonec. Máže vlevo nalepený a vpravo. Hit. To, možná se tam oba. OK. Ne, dole jeden. Aha. Házím ještě jednu nejdu. Takže další dělo. Jo. Dead. Nahoře dead. OK, jdu. Dole vzadu. OK. Čeká dozadu. Hit. Hit. Po dolu. A pěkně. To leží někdo mrtvý. OK. To není ještě. No, takže můžu lootovat aspoň. Nahoře u stěny. Má se jdet. Fajn ráno. Byla přímo na rohu, dostala je. Hit, znova. Je, ne, je odkryta z té strany. Není, fuck, já se ptala se. Ne, je to pod... Ne, hit, před tebou, mezi náma. Mami. Dva tady jsou, už u mě. Teď, co to je? To je chaos, prostě. Pak. Pak na té druhé straně někdo. Co oni? O, fire. Dead, jedna. Ze spodu, od věže. Doleva. Modré tričko. Jo, viděl jsem, viděl jsem. Je u brány. Jo, zvedá, hit. Za stěnu asi. Zpátky vyběhla někdo. Jo. Běží k tobě. Jo. Ah, oh, fuck me. Hit. Na zájem, jo. Ja.
A, sorry, to není vůbec nachtrfit, jo. No, pohodě. A vlci na ní. Jeden na vladu, druhý. A vpravo na skalách. Tady vyjde asi. No. Jo, je to. Teď se jenom stále nade mnou přímo. A tam okolo to asi ruku jsem trefil asi. Na skala byla někde? Jo, tam. Bílé rukavy. Dobrá, zajdu pohledat lampu. Mám lampu. A jde zleva. V bráně vpravo. Do skály asi zase vyběhne někam možná. No, skala. Pravo, od značky. A, pravo hodně, dole už skala. Je na skala. Dole úplně, možno. Okej, okay. Jo, dole, vpravo úplně, pode mnou. A taky ne. Asi zkusí wallbang. A je mrtva. Hit. Bacha na baru. Jo, dělám trick jump na ně. Hit. To je furt stejné místo v kanálu. Ježi za kanál. Ne, dnes. No, vykaži. No. Hit. Podá. Máš z pistole vlevo za vozík a druhý vpravo ještě. Na cestě to pro. Ok, já třeba ty čokly pořešit. Tady za to bráno, ne? Půjde to budku. A, skočila doprava. To zvenku. No, hit. Žensko. Tam asi někdo u tebe, že? Počeva, no. Dead, pěkně. Dead. Bylo nitro, ale ta druhá má pocit. To je tady, Sparks pistol. Na nádvoří. Ne, viděl jsem. Jsem se kvíč. Zavíc. Budova. Hit.
Musím mít hodně málo healu na přecení, možná to je. Až si čekám na málo. Levo zase ne. Pravo. Prostřed tvaru. Pravo zase doprava úplně daleko. Levo doprava šla zase to nevnitř. Doprava hodně. Dolu. Pravo dolu. Pěkně. Teď. Finally. Už došli dvě jas. Asi jo. Ach, to mám nikdy, co to mám